Odehrál jsem tisíce zápasů na rybníku i v těch nejmodernějších arenách po celém světě. Ale tady jsem ještě nikdy nehrál. Výjimečná hokejová událost míří do Špindlerova mlýna. Přímo pod sjezdovkou ve svatém Petru vyroste hokejový stadion a pod otevřeným nebem bude hostit zajímavá utkání. A O2 TV Sport u toho nebude chybět. Po skvělé lednové show z Drážďan pro vás připravujeme přímý přenos extraligového klání mezi Mountfieldem HK a Spartou, a to v sobotu 12. prosince od 16 hodin. Náš program obohatí také souboj českých a slovenských legend o den dříve. Musím říct, když jsem poprvé slyšel o tomto projektu, tak mi to připadalo trochu bláznivý. Postavit zimní stadion někde, kde v životě nikdy nebyl a možná už nikdy nebude. Ale postupem času, kdy jsem získával více a více informací, musím říct, že tenhle ten nápad, ten projekt přesvědčil o tom, že podle mého názoru to bude nejlepší hokejová akce, která kdy tady byla a možná za mýho života i bude. Chtěli jsme zapojit co nejvíc hokejových mužstev, počínaje juniorama, dětma, šanceligou, extraligou, slash hokejem a samozřejmě asi to nejkrásnější, měl by se uskutečnit zápas legend mezi Českem a Slovenskem. Po měsíci zmizelo v prodeji už přes 3/5 aktuálně dostupné kapacity vstupenek. Nejlevnější lístky v hodnotě 990 Kč už jsou všechny vyprodány. Jaromír Jágr potvrdil, že nastoupí jak v mezistátním utkání legend, tak samozřejmě pokud zdraví dovolí, i v duelu druhé nejvyšší soutěže mezi Kladnem a Vrchlabím. Jsou dvě možnosti, buď budu pokračovat v hokeji, anebo to můžu brát jako tak zápas, s kterým se rozloučím s hokejem, ale já věřím, že postupně se do toho budu dostávat a v prosinci bych na to měl být, se dá říct, nejlíp, takže já věřím, že zůstanu zdravý a letos tu celou sezonu odehraju.